Ale tak jo, to bychom nějak v té krabici, právě on to dával v té krabici. Proto by nám to zmačkali. Mám jíst pro ten katal? Jo, můžeš. Poslední tam, jak byl i ten domeček s těma palmama. To taky vypadalo dobře.
Tady ten, pravo. Ale to je nějaký speciální, že ten asi nemaluje. Aha, tam dole budou ti milenci, on to zastříká bílým teďka. Tam kde jsi to vzala? Tam na ten modrý stojánek. Asi. Si kiksne ta baterka, ale... Stopuju to, jo?